tak. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Fišárková. Barbora Fišárková je specialistka v oboru, který bude zejména zajímat hodně ženy, ale i muže. A teď já ho neřeknu asi ani správně, nebo specialistka lékařka teda a specialistka neonatologie. Skoro správně. Skoro, ano. Ale správně to je? Neonatologie. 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 Ano. Já jsem řekl neonatologie, nebo neonatologie. Ano. Což vlastně je obor zabývající se novorozenci. Ano, přesně. Vlastně v tom nejranějším stádiu a hlavně těma nedonošenýma. Všema novorozencema. Všema. I přenošenýma? I přenošenýma. Jo. Ano. A co děláte s přenošenýma? No, přenošený novorozenci můžou mít některé komplikace, které jsou životohrožující. Jo. Ano. Jakože z toho přenošení? Z toho přenošení. A proč je teda přenášejí? No, už se to nedělá právě. Nedělá. Ne. Když, jenom kdyby maminka nechtěla ten porod nějak na termín a přenášela by, neposlechla by lékaře, tak by mohla přenášet. Jinak se nepřenáší. Jinak už, doktor, ano. Pokud je pod lékařskou ano. péčí, tak to ukončí včas. No. Ale tak ten obor tady za stolik lidí nedělá, ne? Nebo... Není to moc lidí, no. Že jo? Ne. No ne, protože a čím to je? Proč to je? Je to tak náročné, tak ono to je asi časově taky strašně. Je to náročné, asi to stačí, jako není teď obecně doktorů není jako dostatek, ale ten obor je malý relativně, to jakoby těch hlavních center je 12 v republice. Aha. A řeší se to tak, že ty komplikovanější porody se takzvaně centrují, to znamená, že se dovezou do těch center. Prosím vás, teda vaše vlastně hlavní úloha potom je u těch komplikací nějakých, které jsou při tom narození, že jo? Ano. U nedonošených, anebo když jsou nějaký problémy. Ano, jo. Jakýkoliv problémy. No ale tak to musí na druhou stranu strašně jaksi zžíravá práce psychicky, protože to je pořád něco, ne? No spíš je těžký, že ty děti vám neřeknou, co jim je. No co jim je, ještě ke všemu. Musíte to odhadovat, no. Je to pozorovací obor. A jo, a poznáte to dneska už? No, po nějakých letech jo. Jo. Je těžký vždycky, když začíná čerstvý lékař, absolvent, tak je v rozpacích, co mu ty starší kolegové říkají, no podíváš se a vidíš, co tomu děťátku je. On řekne, já to ale nevidím. A já jim vždycky říkám, počkej 2-3 roky, uvidíš to taky a budeš vědět, o čem se bavíme, ano. Jo, ale no tak já to znám, protože každý rodič je tak trochu neonatolog. Cože? Neonatolog. Neonatolog. Každý, tak já vždycky pak jsem taky už to tak poznal, že? No, ano. Nebo jsme se chvíli hádali s manželkou, že já jsem říkal ucho a ona říkala hlava, ale věděli jsme, že to je nahoře každopádně. Takže se také drželo to miminko, tak se to snadno poznalo. No ale přitom jsem četl, že vy jste jaksi... Bo já nevím, kolika letech cítila, nebo měla pocit naprostého vyhoření z toho, tak to je asi důsledek toho, že jste tam byla pořád, ne? Ano. Což je ale obecně úděl českých lékařů, ne? Ano. Že tam ano. Jsou... Musím říct, že protože ty nedonošené děti tam stráví třeba 3 měsíce, aha. Nebo někdo i díl, někdo menší dobu, tak ty rodiče, jak tam za nima chodí, tak vždycky říkají, ale vy jste tady pořád, já, teď jste tu byla o víkendu, teď vás tu zase vidím každý den, je to tak, no. No ale ten dopad je asi pak docela masivní po určitý době, nebo aspoň byste to tak asi... Já jsem to tak měla, cítila, ano. Že? Já jsem měla potřebu té práce na chvíli nechat. No a prosím vás, vy jste byla nějaký rok na stáži ve Spojených státech taky, že jo? No, 4 měsíce. 4 měsíce. No a takže jste poznala i to zdravotnictví tam, tak kdybyste to měla trošku srovnat, co byste tak řekla? No... Myslím tak zhruba, nemusíte toto... Třeba v tom mým oboru se mi líp pracuje tady. Nechtěla bych pracovat ve Spojených státech, protože ten systém, oni tam jdou do tréninku, vlastně mladí lékaři a jsou vypuštěni na ty pacienty, což u těch malých miminek je trošku
náročný pro toho pacienta a u nás ty mladí lékaře hodně dlouho kontrolujeme nebo pozorujeme, ano. Jsme u nich, než vlastně jsou ponecháni sami sobě. A to, co je ale ve Spojených státech určitě na vysoký úrovni a co u nás moc se nepropaguje, výzkum a věda, která musí s tou klinikou jít v ruku v ruce, je to prostě potřeba. A tady se to nepodporuje. Myslím, že vy říkáte, že vás to taky zajímá, proto se na to ptám v souvislosti s těma Spojenými státy, co etika lékařská, anebo ta profese a status společenský. Etika lékařská, myslíte v tom mým oboru, jakoby. No. Ta ku podivu je všude stejná a v té neonatologii je velmi, velmi důležitá. My neustále řešíme etické otázky, jak malé dítě ještě zachránit, jak kdy operovat různé vady, jak se do toho pouštět a tak. Tam je přece hrozně vachla ta věc, jak sdělovat rodičům o nemocnění dítěte nebo rizika dítěte. Je. No a jsou na to nějaký rozdílný pohledy ve Spojených státech než u nás? Myslím si, že zrovna v tom mém oboru ne, protože my hodně komunikujeme s rodiči, ani to jinak nejde, protože samozřejmě mají strach o to miminko, takže my jim musíme vít co nejvíc vstříc v tom, že otevřeně mluvíme o tom, co se s tím dítětem odehrává. V těch Spojených státech je to stejný. To, co tam je zajímavé, je, že trošku já jsem měla pocit, že ty lidi mají trochu větší úctu k tomu lékaři, jako k tomu jeho stavu lékařskému. To, že to vystudoval. Samozřejmě řeknou něco, jako přečetl jsem si na internetu tohle, co si o tom myslíte. A český pacient někdy dělá to, nebo ten rodič, že já jsem četl, že se udělá tohle a je to hotový. No a ten rozvoj třeba technologický, nový stroj a tak, jsou tam v tomhle oboru? Asi jsou, ne, u vás? No to určitě. Pro ty miminka, ano, že jo? Ano, určitě. To už jenom za to, co to dělám já, tak se změnila ta přístrojová, to přístrojové vybavení. No tak je to zajímavé, to přístrojové vybavení, čím více zde přijde, do toho stoupá počet žen, co chce rodit doma, že jo? Ano, a já si myslím, že to spolu souvisí. Že mají určitý odpor k tomu světu. Že už jsme trošku jako přecivilizovaný, nebo jo, že chtějí rodit doma, protože ta úmrtnost je tak nízká, že jim mají pocit, že žádný rizika neexistují. Jo, že si vlastně neuvědomujeme. Neznají nikoho, komu umřelo dítě. V okolí nebo tak. A kdyby si vás zavolala ta domácí rodička, abyste jako jste to říkala? Neonatolog. Neonatoložka? Na to dohlídla? Šla byste? Oni si případně volají pediatry už obvodní k tomu. Ale přímo k tomu porodu? Přímo k tomu porodu. Nebo k péči o to dítě, no. A většina pediatrů to odmítá. A oni jsou pořád i ty poznatky, ty triviální nový. Dneska myslím, že se nedoporučuje dýchání z úst do úst. No, u toho miminka by... Nemyslím o miminka, ne, u dospělýho. No to je ale proto, že ten dospělý má nejpravděpodobněji srdeční příhodu. Jo. Takže když ho budete masírovat, tak mu pravděpodobně zachráníte život. No, ale u miminka je to obráceně. Miminku mám dát dýchání s úzdou? Ano, ano, naopak. Tam se na srdíčko šahá až jako poslední. No ale jak se mám trefit na tu pusinku? Jako? Přes nos a přes ústa. No aby ho nepřefouk taky. To se nestane. Se nemůže stát. Já to bral, že se zjistilo, že dýchání z úst do úst není funkční. Já jsem rád, že to odpadlo, jo. Ano. Nejenom, že bych nechtěl dát, já bych nechtěl ani dostat, jako. Ale tak jsem si říkal, a teď jsem koukal, že to masíre, to jsem viděl, že se má. A taková, kdybych to zažil, třeba v letadle rodila sousedka. Jo, znáte to, bude právě třeba nějaká žena tam z Emirátů, nebo jiná začne rodit. Co bych měl dělat, jako, abych byl takový neonatolog, jako... Tak nejdůležitější je teplo. Teplo. Takže, zabalit to dítě do něčeho suchého. No a to až když se narodí. A předtím nějaký zákrok? Nebo mám dělat dělej, nebo... Tak to je otázka na porodníka. Ne, no tak dobře, ale jako se vás tam jako neonatoložky... letadle, já beru to dítě řekne, až po tom porodu. A to tak, co má být? Necháte vyhlásit rozhlasem, jestli je tam porodník. No dobře, tak nechám, oni řeknou, není, no. A já řeknu, naštěstí já znám neonatoložku Barboru a vy... Za prvé ten pokyn té ženě, mám ji jako podporovat, koučovat jako? Psychicky podporovat určitě. Jo, roč! No. Nebo ne, tlač. Jo, teďko, ten se otočí, co blbnete, a rodíme, koukej před sebe, myslím, ten.
co ho mlátíte dozad, že jo, přitom. No a teďko já jí budu to a ona teda, mám pomoct tím mě? No, nemůžete moc nic dělat, až když porodí to dítě. No, aby mě pak neřekli, proč jsem nic nedělal, jako. Myslím, že pokud nejste porodník, jako nejsme ani jeden z nás, tak nevím, ale neuděláme nic. Já vím, ale ona třeba by řekla, pomož mi. Nejde to. A já se podívám, tam nožička. Tak. Tak. Co teď? To by bylo špatné. Tak mám udělat, tak je to blbý. Kdyby tam to říkala Bára, že to je blbý. No, ale ona bude svačina ano. Už zase, takže, no ne, ale... Kdyby tam byla nožička, tak to opravdu tak je... Tak hlavička, no. No tak hlavička, dobrý, tak řeknete, ať tlačí, že už vidíte hlavičku. Nemám pomoc, jako? Můžete jí držet za ruku a podporovat, že tlačí, no. A co kdyby ona řekla, vytáhni ho. No, tak až bude koukat dostatečně velký kus toho dítěte. Tak já budu koukat a řeknu, ještě ne, to je málo. Tak tlač. Zaber. No a pak, kdybych chtěl, tak... Je tam... Tak pak je určitý okamžik, kdy to děťátko už má ramínka. Jako? Ano. Nejlíp je pak chytit ho... jako škubnout by nebylo dobrý, jo. Pomaly, jo. A pak se dá chytit pod paždí. Pod paždíčkama. Ano. Tak já bych počkal, až porodí pod paždí. Řeknu, ještě potřebuju kousek. A pak bych ho chytil. A to tam můžu dát takhle jako prsty? No. No, ale jako nemůžu daleko, že jo? No, to už tu chvíli bude samo. No ne, jako to nemůžu hodat. Nejširší část toho dítěte. Má šňůru poupečnou. Ano, no ale to má vůli. Co? To má vůli nějakou. Kolik to má? To je různý. No dál než je to sedadlo, to nebude, že jo? No jo. Co? To ano, to je určitě... Že bych ho mohl dát tomu chlapovi před sebou. Počkej, já to střihnu, pak si ho vezmem. Bang, dobrý, díky. Za sedadlo ne, ale jako by na šířku toho sedadla, to je určitě. Na šířku. Mm. No jako tomu dalšímu sedadlu. Já myslím, že sedíme sedadlo. Takhle vedle. Jako. Vedle sebe, no, jo. Jako, já ano. Jsem si ji představil na druhé straně, ano. Ale takhle by to bylo lepší, protože jsem pravá. Tak pokud by ta žena rodila, no, tak si musí lehnout na zem. V tom letadle? No, no tam to není kde. Do uličky. A vy si k ní musíte kleknout. Jo, takže já nejdřív, prosím vás, vypadněte, no, my tady budeme rodit, ano. Ona by si lehla, já bych si kleknul a koukal bych, až se objeví pod paždíčka. Pak bych ho vytáhl směrem k okýnku, nebo do uličky, je to lepší. Ne, v té uličce, ona by rodila na díl, že jo, takže směrem tak. K záchodku nebo směrem k pilotům. Jo, že bychom jí měli v hlavní uličce? No jasně. No to by ty, co chodí na hajzl, zvali, že tam... To se nedá nic dělat. Že tam nemají... To je vážná věc, porod, to není jako... No a říkejte to jim, ha, štětíte z Tyrky Sherlines, tak mu to řekněte tam. No. To bych si vynutila. To byste myslela jako tu uličku, ano, tu hlavní. Ano, samozřejmě. No a teď co, když tam bude s tím plechovým vozejkem šílený? Ona se to utlačí, to musí počkat. A oni mají taky kurz první pomoci, to by vám spíš pomohlo. To by mě pomohlo. Hlavně, ať ho zabrzdí, je důležitý. Ano. Oni ho vždycky jak zašlápnou. Čili já bych tý hlavní, tam bychom to miminko vytáhli a pak? No a pak je důležitý to teplo pro to miminko. Takže já bych jí ho dal na bříško ano. A přes něj bundu. No, to byste jí měl dost špinavou, ale třeba by ta... Hele, pro dítě. Dobře, tak třeba by ta stevardka nebo letuška měla nějakou plenu tam v té první pomoci. Ale prostě důležitý ho přikryjte. Ano, důležitý je přikryjte. A aby teplo. Bylo maminky, ne? Ano, určitě. Protože on by na mě mohl chytit návyk, kdybych si ho vzal. Ne. No kdybych ho měl já první na bříšku. Tak, no, tak by si třeba jednou za 30 let u psychoanalytika řekl, něco se mi přihodilo po porodu. A od té doby mám tohle. Tohle mám z letadla, já jsem se narodil v letadle. A tam byl nějaký Kraus a on pomáhal matce. Vy budete mít teď mateřskou... Dovolenou ano. A pak uvidíte, jestli se vrátíte. No já zvažuji, jako který ten obor mám zvolit. Jo, to není, já jako se nemusím vracet. Ano, já se nemusím vracet na to samé místo. A který obor ještě byste zvažovala? Obvodní lékař. Aha. Nebo pravděpodobně učení na fakultě. Mm-hmm. A to mě neuživí. Učení tady, to je taky strašná zpráva. Ano. Není to strašná zpráva? Je to škoda. No ne, to je zločin, ne, škoda.
učení neuživí. Hmm. To je to nejcennější. Já s váma souhlasím. A v Americe to taky tak bylo? Ne, tak v Americe samozřejmě ne. Tam jako výzkum a učení je na vrcholu a ta samozřejmě tím, že tam studují medici, tak je to i s tím výzkumem jako na vrcholný úrovni ta nemocnice, ale prostě tam je to no, úplně obráceně. No. Oni vám tady vysvětlili, že oni mají víc peněz. Nevím. Ale víc peněz mají taky, protože mají dobrou vědu a dobrý učení. Hmm. Ano, souhlasím. On je to takový začarovaný kruh. A je tam nějaký převratný teďko postup v té medicíně, který bychom jako podle vás v něm zaostávali nebo něco? V tom mým oboru určitě ne. Určitě ne. To naopak je moc příjemný, že když kamkoliv přijedete, na západ teda, tak ty přístroje jsou úplně stejné. Protože jak se dělají jenom pro ty miminka, tak je to dělá třeba jedna firma. Specializovaný ústřel? Ano, inkubátory, takže my máme úplně ty samé inkubátory, takzvané žirafy, co jsou v Americe. Máme podobný ventilátory to nebo úspěch. Stejný. To no, určitě, určitě. U nás se tomu říká, říkal se tomu český paradox, že neonatologie u nás je na... Ono se to jinak vztahuje k hrubému domácímu produktu a u nás je na vyšší úrovni, než odpovídá hrubému domácímu produktu. Jako jediná země vlastně u těch zemí, kde se to počítá. No vidíte, zas nečekaný úspěch. Barbora Fišárková!